is paid for all 4 of us. We have to go this month because next month it gets so hot you burst into flames. I bet that's not on their website. I don't know which is worse. Samantha, the baby will tire eventually. This is the question. I wish I had $1 million every time I'm asked this question. Kdybych tak dostala $1 milion pokaždé, když mi někdo tuhle otázku položí. Samantha a já jsme hodně rozdílné, i když vypadáme podobně. Já jsem mnohem klidnější než ona. Ona potřebuje všechnu pozornost, ona je duší každého mejdanu. Já jsem mnohem méně náročná, jsem klidnější a také uzavřenější než Samantha. I am much more easygoing, I'm much more laid back, I'm much more private than Samantha is. What do you do for a living? I lay concrete. Sounds promising. I think when I was very young, almost. Když jsem byla malá, viděla jsem v královské shakespearovské společnosti na jevišti Janet Sussman. Hrála Rosalindu ve hře Jak se vám líbí. To ona mě inspirovala k tomu, abych se stala herečkou. O 30 let později jsem poprvé vystupovala v divadle na West Endu a hrála jsem spolu s ní. Nikdy jsem jí neřekla, že jsem ji jako malá viděla hrát. Až později, když u mě byla v New Yorku, všimla si starého divadelního programu Jak se vám líbí, který jsem měla vystavený na klavíru. Podívala se na něj a zeptala se mě, kde jsem to pro boha vzala. Tak jsem jí pověděla o tom, jak jsem tehdy byla v hledišti jako 12letá holka a jak mě inspirovala. And I was 12 years old and I saw you and you inspired me in this way. Very many, I think Marilyn Monroe. To je mnoho žen, například Marilyn Monroe, která dokázala být neuvěřitelně stylová anebo úplně přirozená. Hrála mnoho silných a sexy žen. A nebo třeba Grace Kelly, která zase představuje tradiční americké hodnoty a puritánství. Nebo Diane von Furstenberg, protože je absolutně skvělá a úžasná a má velmi inovativní přístup k ženské módě. Tyhle ženy mě v nějaké fázi mého života ovlivnily. Ikony jako třeba Sophia Loren, které stělesňují sílu a sexualitu. Jízdy na velbloudu a pobyt v poušti. Vždycky mě zajímala Sahara, připadala mi záhadná. A to, že jsme natáčeli na stejném místě, kde se točil Lawrence z Arábie, bylo docela vzrušující. I'm not really dressed to get on a camel. Man, babies, doesn't matter. We're soulmates. How are you gonna swallow those? Have we met? Sex and the City 2.